Jo, jo. Krása ženy, to je silná zbraň. No je silná, ale kde mám pořád ráta zbroji? To mi povídej. Nedávno mě ukradli kreditní kartu, ale na policii jsem to nehlásil, protože zloděj utrácí prémii než manželka. Ale tebe bych bral, vypadáš celkem skromně. No to si teda nemyslím, ale tak taky skromná nejsem. Třeba dneska jsem si zrovna přes lesem zašla do kosmetického salonu. Škoda, že měli zavříno. Kdo se směje na poslu? Děkuju. No a teď mě napadlo, řekněme takové moudro. To si musí tady podělit se přítomnými maminkami, babičkami, mladými dámami. Pokud chcete hledat muže, který je zároveň romantický, měšný, milý, dávný, jděte do kina. Zuzanko, ty mě připomínáš škebly, víš? Protože každou chvíli z tebe vypadne nějaká perla. No, ale tak se vypovídala, že a podívej se trošku taky do sálu, co se tam děje. No, ano, ano, já patří asi příbuzní a známý štědří. Jestli pak rozdává i rukou bohatou, každopádně jméne maturantů všem moc děkujeme za tu krásnou kovovou strku. Já bohužel mám pro vás ještě jednu strku, a to pro prosím vás, kuřáci, jen venku. Opakuj. Kuřáci, jen venku. Travnatá plocha, před stadion zimní. Opakuj, jen venku.